Nejvyšší vrcholy nás odedávna provokují k dobývání. Někdo to zkouší pomocí lana, někdo putuje po svých, jiný novou lanovkou, jako teď my při cestě na vrchol Sněžky. Už to nedrncá. No, trvalo nám to sem ani ne čtvrt hodinku. To, když jako první zdolal vrchol už v 15. století jakýsi benátský kupec, zažil zcela jistě jiné dobrodružství. Od té doby sem doputovali miliony lidí a většina z nich odsud poslala pohled. Však ho znáte téměř z každé domácnosti. Je to tady také znát. Vedou sem 4 cesty, 1 lanovka a tady nahoře, na tom doslova kozím plácku, se tlačí hned několik staveb. Jsou tu 2 boudy, prastará kaple svatého Vavřince a žulový kvádr geodetického bodu. A několik hraničních patníků, protože půlka vrcholu Sněžky je v Polsku, půlka v Česku. Když se koná v červenci svatovavřinecká pouť, je tady pěkná tlačenice. Počínaje družinou kolem prezidenta přes kardinály, biskupy až po stovky věřících. A schválně, jaká je nejvyšší naměřená výška Sněžky, co? No, teď nedávno to přeměřovali. 1603 metry jsou aktuální. Kdepak. Nejvyšší hodnotu naměřil Jiřík z Řásně. Tehdy v roce 1569 to bylo více než 2,5 tisíce metrů. To se museli pěkně nadřít. Kdo ví, co lidi ještě napadne na svazích Sněžky vybudovat. Kéž by to nebyl takový lunapark, jak ty všelijaké lidské vize někdo zachytil na staré dobové pohlednici. Taky doufám, protože trochu pokory a úcty si vrcholy určitě zaslouží.